Dobrý den. Pohledem na právě otevřený balík nové filmové a sběratelské nadílky začíná nová recenze. Dnešní díl se bude od A do Z točit kolem bezesporu skvělého a úspěšného filmu Mumie z roku 1999. Za to, že vše dorazilo v pořádku a takto super zabalené, bych chtěl hned na úvod poděkovat Radkovi a Veronice z Black Wolf Studia, kteří pro mě udělali nádherný paint dle mých požadavků a postarali se i o tuhle perfektní balíkovou mumifikaci za účelem bezpečné dopravy. A aby to bylo kompletní, patří dík i Tomáši Říhovi za vytvoření všech resínových kousků, které tady dnes vidíte a které udělal dle modelu Andy Valentine Props Studia. Takže ještě jednou všem velké poděkování a klobouk dolů před vaší zručností a vaším uměním. Jen pro pořádek ještě uvedu, že se jedná o kanopy v life size velikosti z výše uvedeného filmu Mumie, které jsou udělány tak, aby svými rozměry a hmotností co nejvíce odpovídaly svým filmovým předlohám a také trochu i mé představě jako sběratele. A výsledek si nyní zhodnotíme v následující recenzi. V těchto nádobách, jak je uvedeno ve filmu, byly po mumifikaci přechovávány vnitřnosti princezny Anck-su-namun, které pro její oživení musel získat a použít při obřadu velekněz Imhotep, který zde představuje jakousi ústřední postavu celého příběhu a stělesnění zla, které je třeba porazit. Máme všech 5 kanop vedle sebe natočně a můžeme si říct nějaké základní údaje. Materiál resin, hmotnost jedné kanopy je 1,1 kg, hmotnost spodního dílu je 0,7 kg a hmotnost hlav se mírně liší podle tvaru od 0,35 kg do 0,4 kg. Výška spodního dílu je 14,5 cm a celková výška se liší dle tvaru hlavy od 23 cm do 26,5 cm s tím, že největší výšku má samozřejmě kanopa s hlavou šakala. Průměr kanopy v nejširší části je 9,5 cm, na spodní základně 8,5 cm a vnitřní průměr nádoby je 6,5 cm. Tyto rozměry a hmotnost jsou samozřejmě jen hrubým odhadem, který je převzat na základě toho, co je možno spatřit ve filmu. Teď se lze podívat i na to, jak vypadají kanopy v rozloženém stavu a můžeme nahlédnout i dovnitř a udělat si představu o síle stěny. Aby se co nejvíce šetřilo materiálem, je tisk proveden s hustotou 25% resinové mřížky, která je více než dostatečná, a následně, aby byla docílená potřebná hmotnost, je hluchý prostor vyplněn jemným mořským pískem, který byl postupnými vibracemi stlačen na co největší hustotu. Zde také vidíme samostatně jednotlivé hlavy kanop, jak byly pro tento film vyrobeny, a jejich vizuální stránka si myslím velice povedla. A je to dle mého to nejlepší na těchto sběratelských replikách, co se také i povedlo, jak studiu Valentine při modelaci, tak Tomáši Říhovi při tisku a v neposlední řadě i Radkovi a Veronice z Black Wolf Studia s krásným paintem v závěru výrobního procesu. Sami můžete posoudit, jak se vše zdařilo a jak krásně jsou provedeny hlavy všech 4 horových synů a té 5. s hlavou lva, kterou si tam z nějakého důvodu zřejmě pro větší atraktivitu filmaři přidali, jelikož ve starém Egyptě bývalo obvyklé, aby vnitřnosti byly po procesu mumifikace uloženy pouze ve 4 nádobách a tudíž ta 5. je tam z historického hlediska tak trochu navíc. Podíváme se nyní na jednotlivé kanopy trochu blíže. První kanopa má podobu boha Imseta, který je staroegyptský pohřební bůh, jeden z tzv. 4 synů horových. Je bohem spojovaný s jednou ze světových stran, a sice s jihem, s jižním větrem a také s ochranou těla zemřelého. V tomto případě jeho jater vyjímaných při balzamovacích obřadech a ukládaných do kanopy s uzávěrem v podobě Imsetyho hlavy. Zobrazován byl vždy v lidské podobě, tak jak ho zde vidíme. Druhá kanopa má podobu boha Hapiho, který je dalším staroegyptským pohřebním bohem a dalším ze 4 synů horových.
Je bohem spojovaným s jednou ze světových stran, tentokrát severem, se severním větrem a také s ochranou těla zemřelého, jeho plic vyjímaných při balzámovacích obřadech a ukládaných do kanopy s uzávěrem v podobě hlavy Happyho. Původně byl zobrazován jako muž a poté v době Nové říše dostal podobu paviána, stejně jako v našem případě. Třetí kanopa vyobrazuje boha Duamutefa, v překladu chválící svou matku. Tento je třetím ze 4 synů horových. Je bohem spojovaným s východem, s východním větrem a také s ochranou těla zemřelého, konkrétně jeho žaludku vyjímaného při balzámovacích obřadech a ukládaného do kanopy s uzávěrem v podobě hlavy Duamutefa. Zobrazován byl zpravidla jako pes nebo šakal a stejně krásně vymodelovanou hlavu můžeme obdivovat i my. Čtvrtá kanopa zobrazuje boha Kebekšechnufa, v překladu osvěžující své sourozence, jenž je čtvrtým ze 4 synů horových. Je spojován se západem, se západním větrem a také s ochranou těla zemřelého. Zde konkrétně jeho střev, taktéž jako v ostatních případech vyjímaných při balzamovacích obřadech a ukládaných do kanopy s uzávěrem v podobě hlavy Kebekšechnufa. Zobrazován byl zpravidla jako sokol a na videu můžete vidět jeho perfektní vyobrazení a paint. No a máme tu pátou kanopu s již dříve zmiňovanou hlavou lva, kterou si tam, jak jsme již uvedli, filmaři přidali a která tady tudíž také nemůže chybět. Ve filmu byla tato kanopa jako jediná rozbitá a Imhotep se jí zmocnil jako první a také ji držel v ruce, když se Bennyho ptal po osudech těch ostatních a kde by je mohl hledat. Jak všichni víme, postupně se mu to povedlo a všichni, kteří byli přítomni otevření schránky na kanopi, za to postupně zaplatili životem a svými vlastními orgány. Opět máme všechny kusy pohromadě a já jsem rád, že tyto kanopy z filmu Mumie konečně našly cestu i ke mně domů. Musím přiznat, že jsem o nich dlouho uvažoval, ale teprve nedávno jsem se dostal k tomu, abych tento projekt realizoval a pokud to mohu za sebe zhodnotit, povedl se velice dobře a jsem s tímto novým přírůstkem ze světa filmu nadmíru spokojen. A opět, jak je zvykem, bude ještě na konci fotogalerie a mě již nyní nezbývá, než se s vámi rozloučit s poděkováním za sledování a případné komenty s postřehy, anebo pokud jinak nedáte, i za lajky a odběry. Někdy příště, ahoj. Ależ